Čau čau, já jsem Kuro a vítám vás u videa z hry GTA 5. Pustíme se do příběhu, nebudeme dělat chujoviny. A jo, když už jsme tady měli jako San Andreas, který určitě ještě někdy zahrajeme, přesto jsem ho hrát jenom kvůli tomu, že mi padalo a bylo to kurva otravný. Ale tohle by snad padat jakože nemělo. Takže budeme v pohodě. A taky by tady na tomhletom kanále nemuselo chybět GTA 5, páč je to jedna z nejhranějších her za poslední roky. Fajn, tak jo, pohněte se, namíříme na vás. Hezky zpátky dozadu, zalezte si, my tady vykrádáme jenom banku. Dá se tomu vůbec říkat, jo, to by mohla být banka. Telefon. Kontakty. Pan Detonate. A jsme tam, a jsme bohatý. Už máme všechno vyřešený. Tak. No jo, krásný penízky. Všude se nám to válí. Už jenom to sebrat a donést domů. Krásných 180 tisíc. Tak jo, hele. To nemá cenu. Je to chudák, no, jako snažil být hrdina, ale prostě takhle to úplně nefunguje, no. Lituju. A můžeme jít valit ven. Posekat další statečný policajty. Ne, že by mi to dělalo nějakou extra velkou radost, ale co se dá dělat? Nemají být prostě říct si, hele, za to nejsem placený, to bych nedělal a je to. OK, trochu se nám to tady rozjíždí, už je tady kapičku víc. Jinak střídání FPS, TPS budu tak nějak střídat, pochopitelně to tak jde udělat. Někde se mi to hraje líp v FPSku, ať jsem na to zvyklý. Na FPSkový hry. Je to taková pěkná featurka, která se mi tady docela jako poměrně líbí. Na PlayStationu mi to bohužel nešlo, protože PS3 verze. Ale na kompíku to jde. Takže proč si to neužít? A typický Trevor. Jeho retardovanost se dřív nebo později musela projevit. Tak si to vezmeme do vlastních rukou teďka, no. Když máme takovýho rouvra, tak se s tím nemůžeme se s tím takhle bát. Tak jedem. Třeba auta se mi líbí řídit takhle, asi o tom žádná. Ale jen tak pro prdel můžeme vyzkoušet i tohle. To bude fakt úžasný. Vlak stíháme, určitě stíháme. Policajti jsou úplně blbí, místo toho, aby na nás najeli, tak jedou jenom okolo. Ups, trošku rozsněhu do plotu, to se úplně nepovedlo. Ale jo, furt to stíháme, klasika, že jo, normální. Drž se toho zatraceného plánu, Trevore. Ten to nepřežije, čistá rána do srdíčka. A další.
gonna bleed out. No! No! Tak, a tomu se říká pořádný vidlácký rage tohleto, to co přijde. Takhle se to prostě nesmí nechat. Tak, fízláku je tady poměrně dost, o tom žádná, aspoň si trošku zastřílíme. Ne, že by z toho měli mít radost teda, že dostanou. A hele ho, tady bude nějaký statečný, jo? To asi ne teda. Já vím všechno. Tak aspoň Trevor to přežil, bohužel žádný prachy teda, no. Tyhle ty vidlácký policajti nás docela dostali. Síla, je to smutný. Perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael, just like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friends. No paráda. Úžasný. Takže Mikey přežil, ale to víme všichni, protože všichni známe GTA 5. Autosave, ano. Samozřejmě, že chceme savenout. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Ještě aby ne, když za tohle dobere tak nehorázný prachy, může si dovolit žít z týhletý čtvrti a mít dvě nadupané auta.
just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in there. You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. OK, tak jo. Kamaráde, ty dneska přijdeš o dvě auta, protože jdeme za Simeonem. A jdeme mu vzít tyhle ty autička, aby je pak mohl prodat. To je legit business. Jak to Lamar podal. OK, tady se chce někdo ukázat, jo? Tak fajn, já přepnu do first personu a taky si ukážu. Ale teda pěkně debilně se tohle auto ovládá. Hodně špatně. No, budeme se muset zvyknout aspoň na pár minut. A jako první v mise v GBA San Andreas. Vlastně to nebyla, i když možná první, byla. Prostě taková hezká průjížďka po Los Santos. Klasika, akorát předtím, že to bylo na kole a se čtyřma lidma. Kecám, třema. Jo, to je ono. Půjdu to počítat, myslí, že... No jo. Ne! Au. Dobře, dostali jsme to. Žádný no hit to nebude. Co se dá dělat? Ty ve všude mimozemštění, jo, tak to asi ne. Ty vel, Lamare, kámo, jsi pomalej, když už do tebe narážím i já, tak to už je co říct teda. Tak, za chvíli už bychom tam měli být. No vlastně my nebudeme přímo tam, protože si ještě si trošku užijeme s policajtama. To je taková ta klasika, co už ke kradení aut prostě patří. A hezky do garáží. A jak je vidět, samotný Los Santos se poměrně dost změnilo. Od dob CJ Karla, no jo. Není to to, co to bývalo. Je to něco úplně jiného. Jo, tady už jsou ty garáže. Paráda. Jo. Blbec. Dobře, tak to ještě není ono. Tak to bude až tady někde. Já to bude ono. To na to, že ty auta nemáme rozbít, tak jako docela slušný z obou stran. Tady červená. No, můj mimozemšťan, no. Bohužel to schytal. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. OK, policajti jsou tady úžasný. Musíme někam zdrhnout. A nikam hezky rychle, aby nás nenašli. Tak, tady to bude muset střihnout. Oh shit, našli nás. Tak doleva. A tam nahoře někdo červený, někdo nasraný. Dobře, takže třeba doleva. Fajn, super.
lehce doprava, bacha na sloupy, lidi nás nezajímají, v pohodě. Stromy taky ne, stromy uhnou. Tak, brzda funguje, dokonce v obě dvě. Šílený to teda trošku je, páč to auto se tak hrozně blbě ovládá. Tak si to, oh shit, dobře. Tady opatrně, tady jsou policajti. Těch se chceme zbavit. Trošku přetočený, nevadí, co se dá dělat. Tak a teď se konečně dostáváme k pořádným misím. Než nějaký ukradení auta a prostě zmizení policajtů. Tyhle, tak já to já pojedu tudy prostě. Já už to měnit nebudu. Aspoň vidíte můj úžasný řídící skill. Nehledě na to, že mám papíry, tak to teda jako nevypadá trošku. Ale je to tak? Pochopitelně. Proč? Já to tak nechtěl, já ji nechtěl srazit. Přísahám, pane strážníku. Oh shit, tady policijní stanice, kurva. To jsem zahnul pěkně debilně. A rychle na most. Tam nás nedostanou, definitivně. To byla chytrá odbočka teda. Franklin, ty jsi to asi dokázal akorát posrat. Tak jo, jedeme tady na dálnici. To by mohlo být v pohodě. Tu je teda, dobře, do ní bych to asi nechtěl úplně narvat. O, ten jde naším směrem. Není dobrý, proč máme dvě hvězdičky? Jsem měl jenom jednu, jsem přijal nějakého policajta. Proč po nás dejí vrtulník? A kurva. Shit. Oh, ok. To bylo těsný, dobře. Hádám, že nesmíme nikomu ublížit, nesmíme překročit rychlost. Takže trošku ubereme. Pojedeme jen tak jako decentně, tou 50 tady v tom městě. Dobře, špatná zatáčka. Až tady ta. Jak daleko to máme? Na celý kiláček, tak to je v podstatě za rohem hezky. No jo. Tak pojď, Simeone. Ty mi přineseš teďka slušný peňauze a já si odvezu svoje auto. Dobře. Chytrý kluk, zabrzdil to ještě dřív než já. Policajti, dobrý den. Já jsem slušný občan, vůbec nemám auto od krve a vůbec jsem to auto nikde neukrát. A už zatáčka byla tam. Jsem hezky dozadu a nenápadně. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy. Tak jo, tak Simeon tady hezky natáhnul syna nejmenované osoby, Michaela. A tohle je moje kára. Parádní kára. Jo, ty jedeš taky, jo? Aha. Tak jo, kam chceš vyhodit, chlapče? Jo, to má docela tah, teda. Tak fajn, kam to teda bude? Oops, ok, close. Tak. Lift alta na skilly. To asi nebude třeba nějak extra. Aspoň momentálně. Nah,
penis. That's exactly how I like my women. Tyhle ty rozhovory mezi nima radši překládat nebudu, protože by se to mohlo jako vyvinout v něco neúplně hezkýho a příjemného. Pro takový auto takováhle garáž? Really? What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. OK, hádám, že náš haircut není dostatečně dobrý. Fajn, tak jo, vypadnu, nechám tě u svý kreslinky. Ano, tetičko. Pojď. Stačí říct. Můžeme se rovnou převlíknout, máme koukám hodně velký šatník. Dobře. Asi ne. OK, obličení je evidentně v pohodě. Mission passed. Tak, OK. Super. On pass in mission. Fajn, dobrá. Takže my se si můžeme zopakovat pro lepší hodnocení. Focus driver, no jasně, winner, jo, to jsme určitě byli. Paráda, tak, hele, chtělo by to... Ano, Simona. The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. Ale to já momentálně nepotřebuju. Quick GPS, save house, ATM, to nechcem, Barbara, ano, to bude ono. Tak hele, super, máme to tady. Evidentně v solidním hoodu tady. Chuzoshi. Má někdo problém? To by teda neměl mít. Snoop Dogg! Co ten tady dělá? To your shop. Tak, nějaký hairstyle. Je tady teda někde... Jo, aha, super. Tak to je odporný vyloženě. Proč mám na hlavě jenom vyřezávanky? Lofro? Ne, dobře. Cornrows. Tak to je hrůza teda. No, já mám takový dojem, že si to nechám na tom, na čem mám. Full Spartan? To ne. Strabo, no. A již co, když už jsme tady. Nalep mi tam nějaký ty vousy. No jo. Souhlasím. Pohodě, nejenže máš nůžky na papír, ale jo, dobrý, pohoda. Tak, ještě když máme Quick GPS, můžeme jít někam do toho. Los Santos Customs, co je Customs, sakra? Bude to nějaký oblečení? A nebo ne, počkej, já se pěl na mapu. Mapu, prosím. Mapa. Tak, co tam máme? Jo, to je sprejík, tak to úplně asi ne. Takže, my se zastavíme, kde bychom se mohli zastavit? Pravděpodobně dojedeme domů, uložíme si auto do garáže, saveneme hru. OK, takže to pro dnešek bude všechno, takže pokud se vám video líbilo, určitě nemůžete nechat like, komentář, po případě odběr a my se uvidíme u další videa, tak zatím čus!